Čau, dnešní video bude o Mladé Boleslavi. Ta první půlka bude trošku taková nudnější, tam to už bude trošku zase víc zajímavější, takže podívejte se na to se mnou. Ahoj. Napravo vidíme vysílač Bradlec, dole Kosmonosy, teď nahoře ten kopec, to je hora Říp. A teď začíná Mladá Boleslav pomalinku. Vidíme sídliště. Trošku je vidět i dálnice dole. Sídliště je docela velký. No a už vidíme i pomalinku škodovku. Ta je blíž k nám vlastně. U ty dálnice, jak je řepka vidět. Vzadu je vidět starý město. Mladé Boleslav a plus hrad trošku je tam vidět. Vidíme škodovku Mladou Boleslav AS. Je velká, monstrózní, dělá to skoro půlku Mladé Boleslavy. Nebo to asi ne, ale čtvrtinu a něco. Tohle jsou haly, řepové a plazy. A ty vlastně díky škodovce všechno tam vyrostlo. Něco je škodovky a něco jsou externí firmy. Čau, stále jsme Mladé Boleslavy. Za mnou je sokolnictví. Bohužel vám nic nemůžu ukázat, protože oni jsou zavřený. Když se podíváte. Z těch dřevěných chýších, nebo jak to mám říct, jinak tady mají volně, jsou vystavovaný, jakoby tady jsou, co jsou ty tyče, tamhle se je krmítko, jo, a různě tady jsou oni vystavený, vlastně jsou vidět, bohužel dneska to nebude vidět, takže jakoby třeba jindá, máme k tomu nějaký ještě natočení video, jo, zatím ahoj. Dole vlevo to jsou zahrádky, kterým se říká Šmoulov, je to hned u Mladé Boleslavi a u Kosmonos. Teď vidíme vlastně Mladou Boleslav jakoby od Radouče, čili jako kdybyste jeli na Českou Lípu směrem, jo? Zprava. Teď u toho sídliště už vidíme ten Radouč, kde je hodně sislů a v létě to tam chodí lidi krmit piškotama, ale nemělo by se to pozor na to. Tady máme přiblížený záběr, je tam fabrika, sídliště, Tesco dole vidět, vedle Teska je solární elektrárna, hned vedle toho bude teď vidět hřiště pro dorost, žáky a nahoře, co je hřiště fotbalové, tam se hraje první liga. A tady vedle Hobby vidíme další fotbalové hřiště, tam chodí taky žáci a dorost hrát. Jo, máme tady docela hodně fotbalových hřiští, hned nad tím je ten Radouč, jak jsem říkal, s těma sislema. No a teď už vidíme ty obrovský predátory, co tam jsou. Tady je trochu záběr na staré město, jak je hrad vidět po pravé straně a uprostřed je to radnice Mladé Boleslavy. Tohle hřiště to je zase Astonka. A tady se pomalu už blížíme k Michalovický putně, co je hned u Mladé Boleslavy. Michalovická putna byla založena v druhé polovině 13. století. Když si všimnete ty praskliny u ty věže, tak to když si němečtí vojáci chtěli podminovat a najít tam zlato. Údajně nic nenašli. Jak vidíte, dodnes ta holka stojí. Je trochu nakřivo, když tam jdete nahoru, ale je to zrušující a krásný. Můžete si všimnout, že nahoře i vlajka namává. A tohle zase divadlo hned u Michalovické putny a v létě tam bývají vlastně všelijaký vystoupení. Jak můžete vidět, je to opravdu kousek od sebe. A tady už jsme v Podláskách, tam je jez a je to jezera. Je to všechno hned u Mladé Boleslavy. Nahoře jsou vidět zahrádky nalevo, ty jsou Mladé Boleslavy. Tady vidíme hlavní nádraží Mladé Boleslavy, i když to tak nevypadá, ale je to tak. A teď koukáme na Mladoboleslavský hrad. Výstavba hradu byla zahájena v polovině 13. století. Dodnes to tady krásně stojí a vypadá i Boleslav hezky. Tady ta stará část určitě. Stojí za to zajít na to podívat. A právě koukáme na Mladoboleslavské letiště. Jsou tam i historické letadla, je tam
muzeum letecký, jsou tam různé věci, co si můžete odzkoušet vevnitř. Je tam i kavárna, dráha taková malá mini, co svítí pro děti a jsou tam i letadýlka jako by šlapací. Právě koukáme napravo na věž, kde je dalekohled za mince. Potom po levici vidíte takový žlutý pódium nahoru, takže je taky krásný výhled, když se lítá a takhle. A teď je tam vidět i ta dráha pro děti a to je vedle toho hned kavárna. A tahle budova s těma letadlama, co je vlastně na střeše, tak to je to muzeum všechno. Ano, to je ta dráha přímo. Tak, teď koukáme na benzinové pumpy, co jsou u dálnice, ale ten důvod za chvíli uvidíme, proč tohle natáčím. A tohle jsem vám právě chtěl ukázat, proč tam natáčím u té dálnice. Tohle to je pavučina vlastně, od nějakých pavouků, co jsem byli dovežený z Austrálie. To znamená, že se migrujou jídlem, když se sem vozí. Pravděpodobně. No a teď už budeme koukat na Olympii, směr Jičín se jede. Před náma nahoru, když koukáte, to je Turnov, Liberec až Polsko. Tady do toho prava taky, co je ta Olympie, tak tam to sami taky jedete. Jičín, Hradec Králové, Polsko. To je ta Olympie a samý obchodňáky. A právě koukáme na start letadla. Za chvíli se bude vznášet už v oblacích. Tímto se s váma loučím, byla to procházka po Mladé Boleslavi, snad se vám to trošku líbilo, zatím ahoj!